Zdravíčko a vítám vás u 18. dne adventního kalendáře. Dneska si zahrajeme nějaký pařbičky z klasické éry Sega. Takže, console settings, input options, games library, audio settings, ok, takže tohle jste mohli, hlavičky, room settings, schválně, co to máme. Je to teda Sega Mega Drive kolekce na Steamu. Room settings. Jasný, quality, simple, good, beautiful, fantastic, jo, to se mi líbí. Hide room labels, jo, dobrý, necháme to takhle, ok, anglicky, jo, to se mi líbí. Time of the day. Auto. Jo, to je jakože reálný čas. Ale to necháme, já ti tady trošku světla, tak nějak třeba takhle. Třeba takhle, no, ok. Tak jo, vyšlo. Audio settings asi můžeme nechat, games library. Console settings, co tady máme. Emulator settings. X, scanlines, TV projection, starting full screen, stretched full screen, ok, necháme to asi jak to je. Eject cartridge, cokoliv, ok, TV, co tu máme? Save, float, full screen, play, ok. Počkej, tak play. Jo, a tam nic není, dobře. Tak jo, takže takhle se dojíme zpátky, dobře, takže games library, tak máme tady jednu hru, co to je? Gangstar Heroes, ok, tak. Tady mám jako jenom jednu hru, jo, tady nemám víc her, jak to, že tady nemám víc her? Dobře, console settings. Teď je cartridge, tam žádný asi není, dobře, tak, to, tak jo, no, tak tam dáme teda asi tohle z toho, play. Sega! Co parádní treasure, ej. We have to stop him! Nemůžu to skipnout? Nemůžu asi. To celá city to. Já si myslím, že tam budu mít tak na výběr z víc her, nebo já musím nejdřív se hrát jednu a pak se mi tam objeví další, nebo jak to funguje? The journey ends here. Nice. Šup to. Chci hrát. To světlo je moc pozdě. Zrovna jako tuhle z tu hru ani neznám to. Jak to já hraju zase na PlayStationovém ovladači, který je připojený, takže se tváří jako Xboxový ovladač, tak proto tam jsou jakoby ty tlačítka Xboxový. Ale já už si nějak tak jako pamatuju, který tlačítko je co. Press start. Okay. Start je tohle, ok. Which player do you choose? Okay. Free shot, fixed shot. Co to znamená? You can fire in 8 directions. You can move when you are firing. Se mi asi líbí víc. Weapon. Lightning. Co to je? Force fires rapidly. Lightning fires through enemies. Chaser follows enemies. Fire is very effective in close combat. Tak jo, necháme na glance. Which stage? The ancient ruins, Pink's mining machine. Tak asi začneme prvním prostě. Entire army is attacking native, save them. Okay. Oh shit. Dobře, takhle střílím. Okay, jak skáču? Skákat? To vypadá, že nevím skákat. Dobře, jo, funguje to i s joystickem, ok. Já můžu takhle střílet, ok, super. Aha, dobře, tak už vím, jak skáču. Oh. To je divný to, že skáču tím to mimo. Jo, to je docela šílený, to. To je první level, jo, tohle.
Oh shit, ne, mě chytil. Jsi to nějaký upgrade? Taký power up nebo něco? Shit. Tak kolik mám životy? Jo, hele, vitality 100. Ok, takže... Já to na tom jsem ještě docela dobře. Oh. Aha, teďka mám... Jo, teď jsem očividně sebral lightning. A můžeme si to nějak přepínat třeba? Nebo... Chyba, jo, ani to asi to můžeme přepínat mezi tím nebo něco. Oh, shit. Oh, shit, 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 ok. Teď jsem úplně ztracený v tom, co se tady děje, to je docela. Chcípni. Boom. Jak to seberu? Jak to seberu? Jak chci sebrat? Jo, dobře. Musím dolů a Bčkem. Jak můžu nějak jak vyměnit ty zbraně, nebo? Aha, aha. Jo, a jak jsem to změnil, ha. Jo, takhle jsou asi zkombinovaní očividně nějak. Boss is approaching, papaya dance. Okej. Balloon bomber mother end. To, to je nějaká obří housenka. Dobrý, to jsem jim kopnul, okej. Další. A... Ups. A tak. Asi furt to jako pletu ty tlačítka na skákání a střílení. Defeaty! Paráda. Go! Jo, to mi dalo upgrade, ok. Shit. Shit. Jo, aha, vidím, teďka mám jakoby větší koule. Jo, ano, řekl jsem, že mám teďka větší koule. Kolik mi je? 13, že mě tohle rozesmálo. Ok, no. Až je to absolutně... Jak tak moc jako nestíhám, jako co se tady děje, to v té hře. To je úplně šílený. To je hrozná šílenost tohleto. Ale docela mě to baví, to. To já! Super životy. Paráda. Go! Zajímá nahoru, jo? Jo, si pletu ty tlačítka, ty. Hop, hop, hop. Šílený. To jsem ho ve vzduchu to jako čapnul a hodil, jo? Kdo vidíte? Jo. To je šílenost tohleto. Ale fakt super šílenost. Kolik se mám na životu, to je 65, to je v pohodě. A super, dobře, tak to mám 65. Uf. 59, ok. Dobrý, že jako to je, že jako může i takhle jako zblízka jako sejmout, že to není prostě... Že to... Že jako by se mě dotkli a to mi ublížilo. Že bylo, že mě jenom chvíli, když mě to trefí nějakýma útokama. Což je docela fajn, to. Uf. Ale to je docela šílený, to. A jo. Tak kdybych to běžel na nějakém emulátoru nebo tak něco, jak si skoro myslím, že to běží takhle rychle, protože to je prostě nějak zrychlený v tom emulátoru. Ale jak znám tady ty staré arkádovky, jak se vůbec nedivil tomu, jestli tohle je prostě reálná rychlost a podle toho jako té rychlosti, jak skáče,
bych řekl, že to klidně taky může být. Dobrý, ale tahle část už mě trochu přestává bavit, jo, už jich tady, už se tohle táhne trochu moc dlouho, už můžete jako klidně chcítnout. Jo, nebo já jim musím jako uskákat, jo. Jak se tam dostal? Já tam chci jít, jo. To jsem je hodil taky proti sobě, jo, ne? Jo, já jsem tam možná stál moc dlouho. A tak tam bylo prostě, že jenom tam furt jako vylítali další. Ale já musím jakoby skákat dál. Nebo ne? Jo, řekl bych, že jo. Dobrý, no, takže tam jsem byl asi zbytečně dlouho. Bravo, man. OK. To je, tyjo. Co to je za šílenost? Bossy z Vitality. Jo, tohle je bossova Vitalita, OK. Oop, shit. Dobře. Co mám dělat, když on skočí, tyjo, nebo jako... Nebo jak já mám jako, že nějak to... Jo, jasně, já musím uhejvat tady těm jeho útokům. Dobrý, a je po něm. Pus, tyjo. Haha, tak to je docela bírky. A ten mi trefil bubeček, to. Au, au, dobře, jsem na to docela špatně teďka, že tak prostě života má to. 17 životů, ale mám 124 000 bodů. Jsem zase na zemi. Hele. Jste... No, super, tak jako to. Co to je? To jo. Prostě vylítnul. A nula. Tak to bylo docela dobrý, to jo. Se podíváme, jestli tam teďka mám nějakou novou hru. Nebo něco dostupného. Jo, takhle je exit, OK. Jo. Že eject cartridge. Fajn. Games library, ale tady máme furt jenom tady tu jednu věc, jo, tak já nevím, jak se teda tam nastavuje, abych tam měl víc her. Já chci víc her než jenom tady tu jednu, nebo jako musím ji vyhrát a pak teprve můžu hrát další. To mi přijde divný, ne? Oh, dobrý, každopádně koukám, že už stejně nahrávám asi 15 minut, takže to si myslím, že pro dnešek bude stačit. Já zkusím zjistit, jak tam přidat nějaký další hry a třeba ještě v nějakém dalším díle adventního kalendáře se na to podíváme, jo, pak i třeba v nějakém samostatném videu po novém roce. Tak jo, doufám, že se vám video líbilo, uvidíme se zítra u dalšího dílu, mějte se krásně, čau čau.